Zaznamenat hloubku myšlení toho člověka, navázat se na jejich rádiové. Jasně. Ano, jsou to jen... Čau, já jsem Dan. Hauláci. Já jsem Vojta. Jo, jsem. A vítáme vás zpátky u našeho hauláckého videokanálu Vlog. Je nám hrozně líto, že vám pouštíme video až po 14 dnech, nicméně stala se nám taková lehká prekérní věc, kterou vám jistě vysvětlí Dan. No, já jim ji nevysvětlím, my jsme na to prostě jenom nenašli čas. Zapomněli jsme na to a proto vám to teď vynahradíme, takže se těšte! A s divokým srdcem řeknu, a co budeme probírat dneska? Dneska, milí hologáci, se podíváme na srpnovou celotáborovku, což je Cesta samuraje, a zjistíte k tomu daleko víc informací. Zároveň vám představíme Bčko, jelikož jsme už to chtěli udělat minule, ale ona se holka styděla a z toho důvodu až teď. Jo, je to náš sirotek, náš nalezenec Haulu, takže vás její osud určitě bude hodně zajímat. A v poslední části... No, bude host. V srpnu se podíváme do krásného a dalekého Japonska, do doby, kdy je císařství sužováno intrikami zlého ninji. Celým příběhem nás budou provázet 3 hlavní postavy. Jsou to 3 bratři, 3 samurajové, 3 válečníci. První z nich je mocný válečník meče. Samuraj, který se zřekl své cesty a cti a stal se z něj ronin. Druhý z bratrů svůj žal řešil jiným způsobem. Usedl do čajovny s šálkem čaje a čaj pil tak dlouho, až se z toho neuvěřitelným způsobem zčajoval. Nyní je mistrem čaje. Třetí z bratrů zasedl do knihovny, prošel všechny staré spisy, naučil se staré magické formule i moderní vědecké vynálezy. Stal se z něj největší učenec Japonska a dnes svými vynálezy oslňuje celou říši. Jako Leonardo da Vinci. Jako Rafael. Jako Donata. Jako Michelangelo. Jako želvy ninja. Přesně tak. A jak se k nám vlastně dostala Bčko? No, tak to je dlouhá historie. Hauláci se samozřejmě v průběhu roku několikrát sejdou jako tým, proberou nadcházející sezónu, pobaví se, zahrajou třeba nějaké deskovky a pak si jdou lehnout. Jednou jsme si šli takhle všichni lehnout, zhasli jsme, všude tma a ticho, když tu jsme najednou slyšeli malinký zaškrábání na dveře. Vstali jsme, došli jsme ke dveřím, pomaličku jsme je otevřeli a tam stála ona. Byla malá, byla smutná, byla sama, byl to sirotek a my jsme ji tam nemohli nechat. Vzali jsme ji za svou a od té doby nás provází na všech našich hauláckých cestách. Jsme si vědomi toho, že Haul má svého maskota v podobě velkého a nebojácného lva, nicméně náš malinkatý video, vlog si taky zaslouží nějakého a tím se stane právě oficiálně naše Bčko. Staráme se o ní moc hezky. Jak jste si všimli, jsem tu sám. Pohoda, klid. Ne, vážně, Vojta šel pro hosta, takže by tady měl být každou chvíli s ním. Počkáme. To je takovej trubka! Jak trubka? Hele, stál jsem si tak venku před barákem, že jo, tak bývá. A čekám. A čekám. A host nikde. Host nikde. A co budeme dělat? To není tak blbý nápad. Ne, to není vůbec blbý nápad. Tak jdeme. Pokud jste si mysleli, že hauláci jsou nudní a unavení. Pokud jste si mysleli, že hauláci jsou nudní a unavení důchodci, nebyli jste daleko od pravdy. Pokud jste si mysleli, že hauláci jsou nudní a unavení důchodci, pletli jste se. My na Haulu máme v základu 2 druhy vedoucích. Buď jsou to ti, co se rádi usmívají a dobře vypadají. Ahoj. A nebo jsou to ti. Ne, já jsem Počkej, já si musím ještě rozmyslet. A druhá věc, co mě zajímá, už máš poslanou přihlášku? Ano, mám poslanou přihlášku. Poslala jsem ji mezi prvními. Na nic jsem nečekala. No, tak to je absolutně nepoužitelný. Ale tak je necháme se aspoň rozloučit, ne? Dnešní video je u konce a ačkoliv se nám tam ztratil, tak poděkuju za nás za oba, jak Míše, tak Jilče, že tu s námi dnes byli. Takže nezapomeňte Lajkovat, sdílet, komentovat a tak dále. a za 14 dní s vlogem.
Když budete zlobit, propíchne vás černým mečem.